Tady pozor, možná skočí stromek a dopadne rovnou sem. A já už ho vidím. Opravdu přijítí se mě. Uvolněte prostor. Šemík se vzpíná na zadní. Tak poprosím o uvolnění prostranství před pódiem. Mikuláš přijíždí do Jirkova. Tak takhle vypadal naposled ruský car Ilja Muromec. Tak to jsem dlouho neviděl, přátelé. Na bujném oři sám Mikuláš, aby pozdravil jirkovské občany. Honosně přichází, přivítejte Mikuláše, sláva! Svatý otče, když dovolíš, dáme ti mikrofon, pak si budeš moci odpočinout, máme tu pro tebe křeslo, ale zatím pozdrav jirkovské. Zdravím vás, Jirkové. Vás tu ale je. Jsem strašně rád, že jsme se tu po roce zase sešli. A v tak hojném počtu. Prosím, letos nás je o trošku víc než v loni. No, třeba ten ještě nebyl na světě. My to hlídáme, počítáme, ale my jsme ti to posílali, abys nezapomněl dát dárky všem, jo? Já nikdy nezapomenu. Zprávu jsem obdržel. A teď se tě, Mikuláši, zeptám. Budeme dávat dárky tady, nebo jim to necháš doma? Já jim to nechám doma. Tak víš, to tady máte jsme doma. kvůli něčemu jinému. No jo, my musíme rozsvítit stromeček, to je pravda. Takže... Ale ještě jsem nic neslyšel. Já neslyšel. Tak přece se u stromečku sejdeme jako celá jirkovská rodina a zaspíváme si. Tak to my jsme početná jirkovská rodina. Helejte. To taky koukám. Dědečku, posaďte se, odpočiňte si a jirkovská rodina vám pod stromečkem zaspívá. Přátelé, snažně vás prosím, dáme vánoční koledu, kterou všichni znáte, pěkně nahlas, ať má Mikuláš radost, že v Jirkově se zpívá jako po másle a stejně rychle štando pede, pak rozsvítí stromeček. Na závěr nás čeká i ohňostroj. Hoho. Anděli připraveno, takže poprosím andělskou. Jo, my nemáme pekelníky. Čerti, pojďte taky k nám, opuste kašnu, pojďte si zaspívat. Vždyť to by bylo, abychom byli bez kapely. Tak, přátelé, lehce rozespívat. Uvolnit postup. Hlavně pořádně nahlas. Kdo chce se rozhýbe, ano? Já už jsem starý a moc neslyším. Anděli.